Oder? Tam je Tomik sám, ty vole. Škoda, vole. Tomi, zameď to. Jo! Tam je Tomik sám, ty vole. Škoda, vole. Tomi, zameď to. Jo! Thank you.
Horký. Horký. Dám špatný. Thank you.
českýma tu tam. Co to dělají? Ja, das ist gut.
ljudi iz grupe. A ty až si začíná hrát, ale... Prdele už, vole. Thank you.
cizinu hráče, byla hrávka, vole. Je to jednoduchý, vole. Thank you.
jedan zbor. Jak dolci na niej. Odgram to rozwiązanie na szpicy. Thank you.
Ty za ten Vojta nešel, no. Dávajte si přednost. Dělá plahy. Come on!
Für unsere Ausstieg und die Jugend. Wir danken.